Dobrý den, policie. Co pak se vám stalo? Jste měla nějakou bouračku nebo něco? Co se vám stalo? No. A tak vidím, že jste od krve, auto máte celý od blata, trávu. Nebourala jste někde? Vnímáte mě? Jo. Tak se s váma bavím, tak potřebuji nějakou odpověď. Vozidlo je vaše? Ano. No, asi ne. Já potřebuju vědět, s kým tady mám tu čest a potřebuji vědět jméno, příjmení, to už jste mi řekla. Jo, na tu narození. Takže z vás asi nedostaneme nic rozumného. Vědete z Řetoví a jdete kam? No, domů. Domů. Tak já vás ještě vyzvu k dechové zkoušce, před jízdu nebo během si nějaký alkohol? Jo, určitě. Protože vám bylo naměřeno 3,51 promile alkoholu v dechu. Takže na místě máte další řízení zakázaný. Tady. V tomhle, tak. No, netrefila jste se, ale to nevadí.